Ahoj, vítejte pod lupou, já jsem Káča a miluji skincare a dekorativku. Dneska jsem tady s unboxingem červencového beauty boxu od Lookfantastic. Tak se pojďme společně podívat, co nás tenhle měsíc v boxu čeká. Hned na začátek bych vám chtěla říct, že v tomhle videu si bohužel neukážeme ty produkty fyzicky. A to z toho důvodu, že je 27.6. a já odjíždím za pár dní na dovolenou, takže box mi přijde během doby, kde já budu na dovolený v Chorvatsku. Z toho důvodu jsem si zjistila všechny informace předem, hodím vám sem vždycky aspoň obrázek a název toho produktu a samozřejmě v infoboxu pod videem budete mít nejenom ještě jednou názvy těch produktů, ale i linky, kde případně ty produkty koupit, pokud byste si je chtěli koupit samostatně, nebo by vám vyhovovaly natolik, že byste si je chtěli koupit znovu anebo v plném balení. Pojďme se teda společně podívat, jaký produkty můžeme očekávat v červencovém boxu. První je sneak peek z minulého měsíce a ano, je to Elemis Superfood Glow Priming Moisturizer. Tohle je produkt, který se dá koupit i u nás. Kdo odebíráte box, tak víte, že já si myslím, že tak zhruba 50% těch produktů jsou u nás neprodejný. Musíte si je objednat buď teda z Lookfantastic, ale dost často je tam mývají vyprodaný, anebo přímo ze zahraničí. Elemis Superfood Glow Priming Moisturizer se dá koupit na Notinu. Plný balení má 60 ml a stojí 1335 Kč. V boxu na nás čeká 20 ml, což jsem teda přepočítala na 445 Kč. Tenhle produkt je dost zajímavý a musím říct, že se na něj těším. Já jsem si samozřejmě zjišťovala informace o tom, jak ten produkt vypadá, jak funguje a jelikož jsem ho nikdy neměla a nemám kde si ho aktuálně osahat, abych se třeba mrkla na nějaký tester, tak jsem se dívala hodně na YouTube a podobně. Jsem trošku na vážkách. Na jednu stranu se na ten produkt hrozně těším, protože logicky z názvu to bude něco na způsob krému na obličej s rozjasňujícím efektem. Já bych od toho očekávala prostě krém s vitamínem C. Znáte to, namažete si krém, ale nejste po něm lesklí jak psí kůlky, ale máte takový ten přirozený glowy efekt na té pleti, nebo něco na způsob, jako má Korea, takovou tu glass skin, to znamená, že při různých úhlech se vám bude ta pleť tak přirozeně lesknout. To bych očekávala podle toho názvu. Na druhou stranu furt se to jmenuje priming, to znamená, že by to měl být jako primer pod make-up a všichni dobře víme, že primery pod make-up jsou v podstatě tekutý rozjasňovače. A s tím mám trošku problém, protože podle videí na YouTube, co jsem koukala, tak to dost vypadá jako na tekutý rozjasňovač. Což samozřejmě strašně zvýrazňuje texturu pokožky a navíc to nejde moc použít samostatně, ale prostě se potom strašně lesknete. Nevím, protože jsou videa, kde to mají natočený tak, že to opravdu vypadá jak tekutý rozjasňovač a potom jsou videa, kde to ty lidi používají jako krém a mají opravdu takovou tu nádhernou, přirozeně lesklou pokožku. Tak jsem upřímně sama zvědavá. Já jsem si o tom i něco zjišťovala, mám tady teda nějaký krátký poznámky a to například, že na Notinu o tom píšou sjednocení pleti máte na dosah ruky rozjasňující hydratační krém Elemis Superfood Glow Priming Moisturizer poskytne vaší tváři přirozený jas a rovnoměrný barevný tón. Což teda nasvědčuje tomu, že by to mělo pomocí toho pigmentu lesklýho trošku sjednotit, to je jasný. Jak říkám, jenom se bojím toho, aby to nebylo přehnaně lesklý. V letních měsících může nahradit použití make-upu, v zimních vytvořit ideální podklad. Tohle ve mně evokuje právě to, že by se měl dát použít i samostatně jako krém, který bude lehce rozjasňující a já v to pevně doufám, protože upřímně tekutých rozjasňovačů já mám doma spoustu a asi jako další nepotřebuju. Co se týká složení tohoto produktu, já jsem úplně nadšená. Já mám jeden malý problém s produktama Elemis a to, že většinu těch, co jsem vyzkoušela, tak bývají strašně parfumovaný. Ale fakt hodně. Není to jako, že si natřete krém a máte pocit takový svěží vůně. Ne, vy si natřete krém a máte pocit, že jste se přestěhovali do parfumérie. No nicméně, nevím, jak je to u tohoto produktu, ale to složení je podle mě úplně dokonalý, takže jestli bude vonavý ten krém, odpouštím mu to předem. Já miluju fermentaci v kosmetice.
A to z toho důvodu, že je spousta látek, které jsou na první pohled skvělý pro pleť. Řeknete si, to by bylo super tohle dostat do pleti. Ale bohužel obsahují moc velké molekuly na to, aby se dostaly skrz třeba epidermis. To znamená, že už se nedostanou hlouběji než přes základní vlastně povrchovou vrstvu té kůže. A fermentace nám právě umožňuje i ty větší molekuly dostat hlouběji. A to z toho důvodu, že zmenší v podstatě ty molekuly natolik, aby byly schopný projít pokožkou. Takže, jak asi tušíte, tak i tenhle krém obsahuje nějaký fermentovaný složky. Pojďme teda mrknout na složení tohoto produktu. Obsahuje složku kombuča, což je černý čaj, který prošel procesem fermentace, je bohatý na vitamíny a organické kyseliny, odhalující zářivější pleť. Potom obsahuje i rozjasňující minerály, které právě fungují na povrchu pokožky, zachycují a odráží světlo a tím poskytují pleti oslnivý jas. To bude právě ta složka, která se bude držet vyloženě na povrchu a bude odrážet světlo, takže bude právě, trošku se bojím, fungovat jako, řekněme, tekutý rozjasňovač. Uvidíme. No a dále obsahuje fermentovaný olej ze zeleného čaje, ten zanechává pleť jemnou a zvlhčenou a dále fermentovaný zázvor, který pomáhá rozjasňovat pleť a co mi přijde úplně skvělý, tak to obsahuje ještě aktivní prebiotikum a právě ty prebiotika chrání jemný mikrobiom pokožky, aby se nepoškozovala ta přirozená kožní bariéra pleti. To složení je prostě úplně božský. Já když jsem to četla, tak jsem si připadala jako v ráji, takže doufám, že ten krém bude super a nebude to prostě tekutý rozjasňovač, hrozně se toho bojím. Pojďme na druhý produkt a ten je od značky Maintan a nazývá se Cucumber Hydrating Face and Body Mist. V plném balení tenhle produkt obsahuje 177 ml a stojí 430 Kč. Na nás čeká cestovní balení 30 ml, který jsem teda přepočítala na 73 Kč. Na tento produkt já jsem strašně zvědavá, protože píšou nám o něm: vezměte svou mysl a tělo na dovolenou, speciálně vyvinutý sprej funguje jako postupné opálení a zdobí pokožku bronzovým tónem. Je to v podstatě mlha, která by nás měla svým způsobem opálit. Řekněme, že to je prostě samoopalovací mlha, s tím, že by měla na rozdíl od takových těch běžných drogerkových přípravků nemít takový ten tón do oranžova, ale vyloženě bronzovat. No, už jenom to, že to má 30 ml, je jasný, že to budeme asi používat jenom na obličej a třeba krk. To je všechno v pohodě, já mám strach jenom z jedné věci a to, že je to prostě mlha. Jak já v podstatě rozstříkám, rozetřu tu mlhu tak, abych na tom obličeji a dekoltu neměla fleky. Nevím, jsem na to zvědavá, myslím si, že to bude super osvěžující. Myslím si, že to bude tak osvěžující, že mě jako bude trošku štvát, že to na sebe nemůžu cákat každou hodinu, ale dobrý, tak od toho jsou prostě jiný různý květinový vody a podobně. Bude to určitě hrozně příjemný, myslím si, že ten efekt by mohl být fajn. Nedokážu si moc představit, jestli to jako nastříkám a potom rozetřu, abych měla jistotu, že to mám všude stejně, nebo opravdu bude stačit, že tu mlhu, že ta mlha bude tak dobrá, že to nanesete na ten obličej a krk rovnoměrně. Každopádně jsem koukala na složení a klasický drogerkovej incilist, prostě na prvním místě voda, na druhém místě alkohol. To se mi jaky trošku nelíbí, protože já mám třeba suchou citlivou pleť. Dobře, nebudu to používat nějak extra často, ale že v opalovací mlze nutně musí být na druhém místě alkohol, nevím, uvidíme. Takže na ten jsem taky zvědavá. A mohl by být fajn, jako pokud by to fungovalo tak, jak má, tak by to mohlo být super. Já tady mám ještě od značky Tan Lux Super Glow Hyaluronic Self-Tan Serum, což je sérum, který je hydratační a právě by mělo fungovat tak, že si ho nebudete dávat každý den, protože by mělo taky bronzovat. A tak si myslím, že by se to dalo úplně fajn kombinovat právě s tím, s tou mlhou. Tak jsem na to zvědavá.
Třetí produkt, který máme od značky Grow Gorgeous, nazývá se Defense Anti-Pollution Leave-in Spray. S touhle značkou už máme zkušenosti my, co odebíráme box, tuším alespoň půl roku. Měli jsme od nich už masku, která se nanášela večer na neumytý suchý vlasy, ráno se smyla a následně se pokračovalo klasicky šampónováním a kondicionérem. Ta maska byla super, takže jsem fakt zvědavá na to, jaký bude tenhle spray. Co se týká tohohle spreje, tak je to klasický leave-in, to znamená, že se dává až na umytý a třeba ručníkem vysušený vlasy. A kdo jedete curly girl metodu, tak tenhle sprej můžete použít. Neobsahuje žádné složky, které jsou právě proti této metodě, nebo které se právě vylučují s touhle metodou. Co se týká tohohle produktu, tak by měl fungovat jako antioxidant, zejména jako antioxidant. Píše se o něm, že znečištění může způsobit katastrofu ve vašich vlasech, ale cílem tohoto produktu je chránit vaše prameny před škodami, které mohou minimálně třeba městské oblasti způsobit, ale samozřejmě znečištění máme všude. Chrání proti agresorům prostředí, stejně jako blednoucí barvě a teplu. To znamená, zároveň se to dá použít i pokud máte nabarvený vlasy a chcete, aby vám ta barva díl vydržela, a taky pokud upravujete vlasy nějakou tepelnou metodou, tak právě použijete tenhle leave-in proto, abyste nevysušili ty vlasy a nepoškodili je tou tepelnou úpravou. Je to tedy praktický produkt 3 v 1 a neobsahuje lepek, parabeny, sírany, silikony, ftaláty a minerální oleje, vhodný pro vegany a jak už jsem teda říkala, tak je vhodný i pro curly girl metodu. Čtvrtý produkt máme od značky Starskin VIP 7 Second Luxury All Day Mask. Se značkou Starskin už taky máme zkušenosti, měli jsme jak masku pod oči, takový ty plátky, tak masku na ruce. Ta maska na ruce byla úplnej skvost. Ta maska pod oči nebylo podle mě nic, co bych jako musela mít znova. No, co se týká ale téhle masky, tak já jsem hodně zjišťovala, co to má být, protože vlastně doteď moc nechápu, o co tady jde. Tahle maska v podstatě by měla v 7 sekundách, ale respektive ve 14 sekundách nahradit vaší kompletní rutinu. Jestli jsem to dobře pochopila, tak máte pleť očistit. To znamená, že to vlastně nenahradí vaší kompletní rutinu, protože musíte tu pleť nejdřív vyčistit, jemně osušit, potom vezmete ten polštářek, protože ta maska je taková kulatá, dá se nasadit na prsty. A nasaďte polštářek na dva prsty a stranou s perličkami jemně krouživými pohyby masírujte pokožku po dobu 7 sekund. Následně otočte polštářek a zbývající koncentrát jemně vklepávejte do pokožky dalších 7 sekund, aby sérum lépe proniklo do pokožky a absorbovalo se. Neoplachujte. Já jsem teda z toho pochopila, že pokud ráno vstanu, zjistím, že jsem zaspala a jdu asi na svou vlastní svatbu a potřebuji vypadat úplně top, tak čapnu tuhle masku, asi jako vyčistím pleť a ošmrdlám si ji z obou stran na 14 vteřin po obličeji a měla bych v tom mít nějakým způsobem údajně i čištění, což jsem moc nepochopila, tonikum, sérum, krém a SPF vlastně ne, takže 4 kroky, ne 7, nevím. Ještě tady o tom píšou. 7-sekundová luxusní celodenní maska je nová generace kosmetických inovací 7 v 1, která kombinuje špičkovou rutinu péče o pleť v 7 krocích do jedné snadno použitelné super nabité masky, která má vliv na celkový vzhled během několika sekund. Vhodná, pokud cítíte, že vaše běžná pečující rutina nestačí, nebo pokud vás čeká nějaká důležitá událost. Co se týká složení, tak to složení je podle mě ale super. Obsahuje to na prvním místě vodu, pak glycerin, butylen glykol, to je taková klasika. Pak to obsahuje nějaký extrakty z heřmánku, to znamená nějaký sklidňující. Obsahuje to niacinamid, ale taky to obsahuje třeba laktobacily. A fermentovaná soja, fermentovaný mlíko. Dobře, obsahuje to fragnans, obsahuje to parfumaci, ale to podle mě není nic, co by
nás mělo nějak jako vytrhnout, protože ji tam podle mě moc nebude, obsahuje to i beta-glukan. Přijde mi to super složením, vůbec nechápu, jak ta maska má jako fungovat. Co se týká toho originálního balení, to obsahuje 18 kusů za 860 korun, no na nás čeká pouze jeden kus za 48 korun. Upřímně nechápu, proč tam nedají aspoň dva kusy, aby si to mohl člověk trošku vyzkoušet. Tak poprvé jste z toho takový jako překvapený, po druhý už možná budete mít trošku jako lepší tušení, jak to jako funguje. Jestli zaplatí 48 korun nebo 100, už mi nepřijde takovej rozdíl, ale dobře. Musím říct, že jsem na to fakt zvědavá, vůbec netuším, co od toho mám čekat. Prostě je to divný. Pátý produkt, který nás v boxu čeká, tak je od značky Ila Maska Beyond Liquid Highlighter v odstínu OMG. Je to tekutý rozjasňovač, který má v originálním balení 15 ml a stojí 794 korun, no na nás čekají 2 ml za 106 korun. Tenhle rozjasňovač by neměl zvýrazňovat texturu pokožky, neměl by zalézat do pórů, měl by se dát použít buď klasicky, že na vršky vlastně lícních kostí, třeba nos, na hořešek rtů a podobně, ho použijete hned na make-up jako tekutý rozjasňovač předtím, než budete pudrovat. No, ale jinak by měl jít i přimíchat do make-upu pro takový ten glow efekt. To znamená, neměl by obsahovat třpytky, ale měl by dělat takovej ten celistvej lesk, v podstatě jako právě má třeba Korea takovou tu glass skin. No nicméně 2 ml asi budete mít tak na dvě použití, pokud to přidáte do make-upu, ale myslím si, že jako tekutej rozjasňovač vydrží nějakou dobu a bude skvělej. Poslední produkt je od značky Revlon Lipstick Super Luster, což je rtěnka, která je v plné velikosti, stojí zhruba 105 korun a ty odstíny se asi budou lišit, ale to jsem tak viděla, tak všechny jsou takový nude, lehce do červená. Je to klasická krémová rtěnka, která ale obsahuje dostatek pigmentu na to, aby byla ta barva opravdu bohatá na těch rtech. Nicméně, tak jako tak, to bude klasická krémovka, to znamená, bude vyhlazovat strukturu těch rtů, bude hydratovat a určitě nevydrží dlouho. Nicméně na nějaký hezký večer nebo tak, bude ta rtěnka podle mě super. Co se týká sneak peek do dalšího měsíce, to znamená, co na nás čeká v srpnovém boxu, tak je od značky Ciate London Glow to Illumination Blush v odstínu Matchmaker. Je to v podstatě něco mezi tvářenkou a rozjasňovačem, bude to mít takový ten marble efekt a ten odstín jde do broskvová a je absolutně skvostnej. Není to plný balení, ale travel size, nicméně jak dlouho nám vydrží tvářenka v plném balení, takže myslím si, že ji využijeme dostatečně. Má ten efekt vydržet až 12 hodin, má mít jakoby přirozený vzhled během jednoho máznutí a musím říct, že já se fakt těším, protože ten odstín Matchmaker je absolutně dokonalej. Tak to by bylo všechno. Já jsem spočítala cenu tohohle boxu, byť už jsem vám říkala ty částky jednotlivě, tak vám to ještě sečtu a cena tohohle boxu vychází na 1095 korun. Z toho jsem trošku v rozpacích, protože za prvý už je to druhý box v řadě, který má pouze jednu variantu, takže možná trošku změnili tu techniku a bude pouze jedna varianta a ne dvě. No ale co mě teda překvapilo víc, tak je, že standardně ty boxy stojí 400 až 510 podle toho, jaký předplatný si určíte a cena těch produktů má být víc než 1500 korun. Takhle, zaplatila jsem za něj 400, mám v tom věci za 1100, ok, ale podle mě se teda moc nepředvedli tenhle měsíc a to o dost. Prostě mi to přijde dost jako levný ty produkty tenhle měsíc. Těším se na ně, jsou jako super, jsem zvědavá na to, co nás čeká, jsem zvědavá na tu masku i na ten mist, ale je to zvláštní, protože vždycky ty ceny jsou nad 1500, když to počítám, no tentokrát jsem na 1100, což je teda výrazný rozdíl. Co se týká předplatného, tak ty jsou 4, já mám na rok, to stojí 400 korun včetně poštovního, potom mají 3 až 6 měsíců za
435 korun, to mají teďko v akci oba měsíce za stejné peníze, anebo pokud byste chtěli, tak i měsíční předplatný jde a to stojí buď 500 nebo 510 korun, včetně poštovního. Zase všechny informace budou dole v infoboxu. Tak jo, to by bylo ode mě všechno. Pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda, pokud mi dáte palec nahoru. Určitě mi do komentářů nezapomeňte napsat, co si myslíte o tomhle boxu, co říkáte na tu cenu těch všech produktů a vlastně celkově na tyhle produkty, na co se třeba těšíte a na co ne. A určitě nezapomeňte odebírat můj kanál a zapnout si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. No a my se uvidíme tak jako vždycky, zase někdy příště. Mějte se krásně. Čau.